posílání. No to je těsně, že? To je ten výklad, že ty splodiny, co jsou z toho loveckého prafosilu černého, neosazují, tak prostě na ten na tom vyvrtí, že? To už jinak dal třeba pět dál, ale musel byste vyčistit. Hej, a rozpisuješ ještě. No, tak mi jedno zaspitý. Tak si vám pohledal, že to bylo bez očištění. Zaspíte si uši! A jdeme nějaký spoušť. Dělej, vole! Magnum. Hned do toho pobrat. Asi nám praskne foťák.